Tak, milé ženy, my vás moc vítáme u našeho malého krátkého rozhovoru, kde bychom se vám rádi představili a trochu vám představili i to, co tady chystáme. A já bych nejprve moc ráda přivítala Lucinku a poprosila bych ji, jestli by něco mohla říct o sobě, a protože Lucinka dělá vlastně sebeláskový přístup k podnikání, tak bych moc ráda, kdybys nám, Luci, mohla třeba říct něco o sobě a něco, co ti přivedlo vůbec k tomuhle přístupu a co to obnáší, a jak nám to pomáhá třeba v podnikání. Ahoj Heli, krásný den ženy, vítáme vás tady u rozhovoru a děkuji za tu otázku. Tak mé jméno je Lucie Schwarz a jsem empowerment koučka. Vlastně to empowerment koučování je takové celostní koučování, kdy zapojujeme tělo, duši i mysl. Jsem také mentorka, hodně se zaměřuju na náš vztah sama k sobě, protože jsem přesvědčena o tom, že je to ten nejdůležitější vztah, který máme. A od tohle vztahu se odvíjí všechny naše ostatní vztahy, odvíjí se od toho ale i situace, ve kterých se ocitáme. A vlastně díky naladění se na sebe sama, my si můžeme ten náš život budovat tak, jak opravdu potřebujeme, jak to opravdu cítíme. S tím souvisí to, že jsem také mentorka delegování, protože delegování se sebeláskou hodně souvisí, protože je hodně o nastavení si svých vlastních hranic. A jsem také projekt a community manažerka, pomáhám ženám v online podnikání, aby měli fungující podnikání, a to jak ze strategického hlediska, tak z toho hlediska právě naladění se na sebe sama. Ne všechny strategie každému sedí. My každá máme svoji strategii, která je pro nás ta pravá a mě moc baví to se ženami hledat, a tak je podporuji jak z tohohle manažerského hlediska, že jsem takových parťák v projektu, tak z hlediska třeba právě těch strategií, ale i z hlediska technického, takže tady tohleto všechno to dělám. Mám takový malý úžasný tým žen, se kterýma poskytujeme virtuální asistenci. No a co ještě dělám, tak jsem networkerka a pořádám podnikatelské ženské kruhy právě pro ženy podnikatelky, protože mě hodně baví to, když jsou ženy spolu, když se dokážou ženy podporovat, a vlastně moc ráda tvořím tady tenhle ten prostor, který je bez souzení, který je bezpečný, který je plný přijetí, který je plný porozumění a který zároveň přináší právě to napojení na sebe sama, ale i na ostatní ženy, a který přináší tu podporu už vlastně v tom samotném sdílení a v tom, že my v tom podnikání opravdu nejsme sami. A jak jsem říkala, zapojuju tělo, duši i mysl, takže na všech mých setkáních zažijete kromě toho, že se dozvíte spoustu věcí třeba ohledně strategií nebo online podnikání nebo o tom, jak přistupovat sama k sobě, tak taky vždycky je zapojený pohyb, je zapojený tanec a je zapojené prožívání, protože to je za mě opravdu velmi silná kombinace, která podporuje naši sebelásku, naše podnikání i náš růst. Krásný. A jak jsem se k tomu dostala, tak zatím je hodně dlouhý můj životní příběh, ale zmíním tady takové asi dva hlavní momenty, a to je vlastně po porodu. Já jsem předtím, než jsem šla na mateřskou, tak jsem pracovala v korporátu v čistě mužských kolektivech, takže vlastně úplně v podstatě si řekneme, že jako něco opačného, kde jsem ale potom postupně si uvědomila, že opravdu jedu v tom mužském módu, že jedu v té mužské energii, a to se samozřejmě projevilo potom, když jsem porodila dítě, tak jsem najednou zjistila, že nemám kontakt sama se sebou, s tím svým tělem, tím svým ženstvím, a že vlastně mi to ubližuje, že nemyslím na sebe, že zhoršil se mi atopický ekzém, který jsem předtím měla. Dostala jsem nové potravinové alergie, tělo mi to začalo takhle vracet, zapomínala jsem na sebe. A právě tehdy jsem si uvědomila, že opravdu jsem na sebe zapomínala, že jsem se dala na vedlejší kolej, že jsem si nechala překračovat ty své hranice, ale nejenom tím, že vlastně mám malé miminko a starám se o to miminko, ale že jsem si je překračovala i sama právě tím, že vlastně jsem zapomínala sama na sebe, takže jsem se sama k sobě začala vracet
a začala jsem se více a více poznávat, začala jsem podporovat své ženství, začala jsem se věnovat ženské cykličnosti, začala jsem se obklopovat ženama, které si vzájemně přejou to dobré a to mi moc pomohlo a vlastně mě to navedlo na tu sebeláskovou cestu a protože jsem vždycky hodně ráda sdílela a učila, tak se to začalo propojovat s tím, že předtím jsem dělala projekt manažerku v těch korporátech, takže se to začalo takhle hezky propojovat a začala jsem pracovat vlastně nejdříve jako virtuální asistentka a pak jsem se přes koučování na tom dostala k mentoringu, takže a pak jsem si udělala výcvik facilitace ženských kruhů a takhle se to všechno spojilo a ten sebeláskový přístup mi hodně pomohl i v tom, že jsem vlastně dostala pod kontrolu svůj atopický ekzém, že jsem se zbavila problémů se štítnou žlázou, právě protože jsem začala poslouchat samu sebe. Spousta mých alergií vlastně odešla, ale je to celoživotní cesta, to říkám jako rovnou, že taky mám ještě nějakou cestu tady v tomhleto před sebou, ale cítím, že je to ta správná cesta a že právě když jsme napojené sami na sebe, tak se můžeme i to naše tělo vlastně vyléčit, je zdravé, je silné a může nás podporovat a může nás podporovat právě v tom našem podnikání. To je moje téma, ve které mám vášeň, tak už tady teďka jsem se úplně ale chci tady dát prostor Helence, protože moc si vážím toho, že jsme tady teďka spolu, že tady máme spolu tady tohleto krásné propojení a mi velmi taky na té mé podnikatelské cestě pomohlo Human Design, protože mi právě pomohlo v tom, že kde jsem si ještě připadala nějaká zvláštní a divná, tak jsem si najednou začala připadat normální a začala jsem to vnímat jako dár. A tak bych tě, Heli, moc chtěla poprosit taky o představení a taky, jestli pozdílíš s náma tvoji cestu k Human Designu. Děkuji, Lucinko, moc. Tak já se jmenuji Helena Skaláková a já to teda nemám tak košaté a bohaté jako ty, Luci. Ale zase Ale mi to to tak... vychází z mého designu, ty to víš? Přesně, já to právě chci říct, že na tom je úplně krásný vlastně vidět to, jak jsme každý naprosto jedinečný, jak jsme každý úplně jiný, ale vlastně jako je to takhle v pořádku. Takže co já hlavně dělám, tak já dělám, moje láska je prostě human design, takže já dělám výklady human designu a dělám je buď pro jednotlivce, když někdo chce vydat na cestu osobního růstu, tak jako je to úžasný kompas, který nás navede na ten správný směr, abychom zbytečně nebloudili a nestráceli se v jiných směrech nebo prostě někam nezašli do nějaké slepé uličky. Často taky dělám pro rodiče, když chtějí porozumět svým dětem, jak je lépe vést, protože já jsem maminka 2 chlapců, máme 2 kluky, máme 1 domácí vzdělávání. A to já potom řeknu v tom příběhu, co mě přivedlo k human designu, protože děti tam hrály hodně důležitou roli. Takže dělám výklady i pro rodiče, vztahové, když někdo chce s partnerem vyladit vztah, vlastně pochopit toho druhého, protože human design je v tomhle úžasný, že on nám dává pochopení toho, jak funguju já, kdo jsem já a jak já to mám přirozeně, ale jak to má i ten druhý, to znamená, ať už dítě, partner nebo i kolega. Takže vlastně je to úžasné i když máme třeba malý tým nebo s někým chceme spolupracovat, tak se vlastně podívat, jak to má ten druhý člověk, jak to mám já a vyladit ten vztah, aby nám to líp šlapalo. Je tam hodně, mně se na human designu moc líbí, že nás učí respektu k sobě, ale i respektu k druhým lidem. A to je jako moc hezký, protože kde je respekt, tak potom tam i utichnou takové ty války a boje a přetahovačky a má tam prostor ta láska. A to přijetí, a to se mi moc líbí na tom, že tam vnášíme to srdce vlastně, že tam přestávají ty boje a konkurence a tyhle ty věci, pojmy z toho podnikání spíš mužského charakteru, tak my tam prostě přinášíme takovou větší jemnost potom. Takže dělám výklady, dělám i někdy kurzy, teď už jsem teda další dobu nedělala žádný kurz, ale to nevadí, protože teďka spolupracujeme s Lucinkou, takže zase si to naplňuji nějakým jiným způsobem. No a já vždycky říkám, že mám takové 2 nohy, jedna noha je human designová a druhá noha je taková, teďka procházím výcvikem ceremonialistek, že se mi hodně líbí i takové ty ženské kruhy, které děláme teďka ještě s jednou kolegyňkou v Rožnově pod Radhoštěm, protože já jsem z Rožnova pod Radhoštěm, tak tady s kolegyňkou pořádáme něco jako Lucinka networkingy v Ostravě, tak my tady pořádáme kruhy v Rožnově a vlastně hodně se mi tam nasouvá taková druhá linka, která je víc do toho šamanismu, do těch rituálů. Já miluju provázet lidi a vlastně human design výklad vnímám trošku jako takový přechodový rituál, kdy je taková ta doba před human designem a po human designu. Takže to tam jakoby vnímám, že
vlastně procházíme v životě určitýma etapama, určitýma situacema, které, když jima projdeme nevědomky, tak vlastně my z nich nevyčerpáme tu moudrost, kterou bychom vyčerpat mohli. Takže moc ráda mám takovéto zastavení a zvědomění se i je třeba v kole roku, že máme nějaká období v rámci toho roku, ale i v našich životech se odehrávají situace, které když my si zvědomíme a, a vlastně je nějak uchopíme vědomně, vyčerpáme z nich tu zkušenost, kterou nám přináší. A to se mi jakoby moc líbí. Tak to je druhá věc, co ještě dělám. A ještě to budu teda rozvíjet, protože tam jsem teprve na začátku, takže uvidíme, kam mě to dovede. No a co mě přivedlo k human designu, tak to byly děti, ano. Já jsem sice svůj human design, kdo jsem, já jsem typově manifestor, ale to je jen to už vím nějakých asi 12-13 let, kdy jsem měla svůj první výklad. Nicméně jsem pak na to potom pozapomněla, měla jsem to i napsaný písemný výklad, to jsem prostě strčila někde do šuplíku, mezi tím jsme se asi 10krát stěhovali. A pak přišly děti. Přišlo jedno, to bylo ještě dobrý, ale pak přišlo druhý. A ze mě se asi po roce, kdy jsem jako byla velmi intenzivně, protože přišly nějaké potravinové alergie u dětí samozřejmě, nebo u toho mladšího, takže já jsem opravdu vařila od rána do večera. A teďka ještě, že jo, domácí vzdělávání, takže věnovat se těm dětem, naplňovat jim, jako vytvářet jim nějaký program, takže já jsem tam byla absolutně, jsem začínala být vyhořela. Ale až tak, že mě to prostě fakt každý měsíc jsem skončila třeba 3 dny v posteli, že jsem nebyla schopná vstát. A to je docela jako nepraktický, když máte doma jako malý dítě, že jo. Takže, nebo jedno větší a jedno menší. Takže a já vždycky říkám, já už jsem to říkala mockrát, a já to teda zopakuju, že já si to pamatuju jako do dneška, jako takovou situaci, kdy já sedím na gauči a já jsem byla hrozně podrážděná, já jsem byla furt strašně vzteklá máma. Ale fakt jako tak, že jsem hodně bouchala, že jsem byla netrpělivá, jo, bylo to, jako až mě samotný ze mě bylo nepříjemné. A já sedím na tom gauči, si to úplně vidím to jak dneska, jo, prostě. Už se stmívá, jo, teď svítí jenom ta lampička, já sedím na tom gauči a říkám si, Ježišmarja, pane bože, už jsem nevěděla, ke komu se jako obracet. Co mám dělat? Přece já takhle nechci být, já takováhle máma nechci být, jako to je neúnosný. Už pro mě to bylo neúnosný, ten vztek, ta únava a všechno tohle, co se v mém životě objevovalo, tak jsem si říkala, teď přece já takhle nechci vychovávat svoje děti v takovéhle atmosféře. Co mám dělat? A já nevím, co se stalo. Jo, tam je prostě najednou u mě takový okno. A já jenom jsem nějak doplula asi k tomu šuplíku, kde jsem měla ten písemný výklad, který teda přežil to naše XT stěhování a to bylo jako opravdu, jo, prostě tu naši fázi nějakou divokou. A v další minutě sedím prostě s tím písemným výkladem a teď si to tam čtu. Manifestor potřebuje čas o samotě, jinak prostě má ten vztek a jinak je podrážděný a netrpělivý a vytváří chaos. A já jsem jako říká, ano, to je ono, to jsou ty odpovědi na ty moje otázky. A vlastně mě to dávalo zároveň návod, co mám udělat, abych to změnila. To nebylo jenom jako, že jasně, že jsem se dozvěděla, že prostě jsem teda jako, že jsem prostě vztekla, protože jsem manifester, ale zároveň mi to řekla, ty potřebuješ čas o samotě. Ty potřebuješ prostě tohle. Jo, ty potřebuješ informovat, aby ti šli z cesty. Potřebuješ mít svobodu, takže jako potřebuješ... Jo, takže mi to dalo fakt jako návod a já jsem začala dělat mikrozměny v tom životě. Začala jsem s respektem k sobě a k té sebelásce k sobě jsem začala upravovat vlastně to fungování v naší rodině. A tím jsem začala víc vzkvétat já a tím, a to je jedna věc, ale hlavně benefitovala ta rodina. Protože když jsme v pohodě, když jsme v té sebelásce a v tom sebepřijetí, tak vlastně z toho největší přínos má potom ta rodina. Takže se to pak začalo odrážet dál, no a jedeme si v tom dál a je to úžasné. Děkuju za sdílení tohle příběhu. Já si myslím, že přesně to mateřství je obrovský seberozvoj, ale musím říct, že já vždycky říkám, že po mateřství je druhý největší seberozvoj podnikání. Přesně. Který nás přesně staví zase do těch výzev, protože my najednou jdeme ven, najednou jsme vidět, najednou jdeme za tím svým srdcem, najednou nám přijde, vymyslíme si nějaký projekt, který prostě chceme rozjet a najednou se začnou otvírat ty dveře a odkrývat ty naše
prostě různé vlastně reakce, že zjišťujeme o sobě nové věci a zase znova a znova a víc se poznáváme. A proto se mi tak líbí, že vlastně i ten human design, i ten ceváskový přístup je vlastně naše taková jako mapa sama k sobě. A já jenom Heli tě ještě poprosím, protože ženy v mé komunitě human design třeba až tak neznají, tak jenom jestli lehce vysvětlíš vlastně, jak co je k tomu potřeba, aby takovou mapu ty ženy mohly dostat. Mhm. Řekněme. Jo, a vlastně human design je postavený na tom, že když známe svoje datum, hodinu a místo narození, tak se to potom vloží do aplikace. Dřív se to počítalo ručně, zaplať pánbůh, teď na to máme aplikace, které nám to vypočítají. A vlastně vygeneruje to, říkáme tomu mapa, naše human design mapa, která nás pak právě má navigovat a vést tím životem. A my z toho vlastně vyčteme takové ty základní věci, jako jaký jsme typ. To znamená, jak nakládat se svou energií, protože ne každý jsme stejný. A to já jsem si velmi v tom mateřství zažila, že opravdu já nemůžu být jako většina dalších matek, protože prostě moje energetické nastavení je úplně jinde a že já jsem vlastně samu sebe hrozně vyčerpávala. Tím, že jsem se srovnávala s ostatními. Takže vlastně z toho vyčteme, jak nakládat se svou energií, jaká je taková naše hlavní role a přirozené působení a fungování ve vztazích a v životě, což potom krásně můžeme přenášet právě do podnikání, protože ne každý člověk tu viditelnost, tu sebeprezentaci dělá stejným způsobem. Každý tam má zase svoje cestičky, takže z toho můžeme vyčíst tohle. Nebo potom způsob rozhodování, protože ne každý se rozhoduje stejným způsobem, každý potřebuje jiný vstupy a vlastně jiný čas na to rozhodování a jiným způsobem. Někdo o tom potřebuje mluvit, někdo prostě je rychlý a potřebuje jenom cítit takový ty impulzy zvnitřku, někdo potřebuje větší čas, někdo kratší. Takže vlastně my tam začínáme objevovat díky human designu, kdo jsme v tom přirozeném nastavení, protože my jsme se nějak narodili z těch dat, z toho času, data a z místa narození my vypočítáme, jaké se do nás otiskly energie nebo frekvence, které nás potom v tom životě vlastně, které my máme dané do toho života a oni nás podporují. Už nefunguje takový to, jsi blbá v matice, tak zaber, na to musíš prostě makat, jak jsme se učili ve škole. Ale tady naopak funguje v human designu, v čem jsi dobrá, tak na tom stavěj ten svůj život. Ne na tom, že se budeš snažit jako zlepšovat to, co ti nejde. Že jo? To nedává smysl. Naopak, přines ty svoje dary, zdokonal je, vybruz je do toho diamantu a přines je tomu světu, jako aby on taky z toho, že jo, měl nějaké obohacení. Takže to se mi jakoby moc na tom líbí, že nám to ukazuje, kde jsou ty naše dary, co je ta naše energie, která nám vlastně potom pomáhá v tom životě, aby to, protože my když využíváme své dary, tak je to jednoduchý, že jo? Když někoho baví hrát na klavír, tak je to prostě jednoduchý, tak si hraje na klavír, ale když pak mám spočítat, já nevím, nějaké rovnice o 3 neznámých, tak z toho kvete, protože to není ten jeho dar, to samý v human designu. Když já využiju ten svůj dar pro ostatní lidi, tak vlastně tam využívám tu svoji energii, ale když se budu snažit přinést něco, co není úplně v tom mém designu, ať už to nevykládám moc složitě, tak vlastně tam to jde těžko, tam to drhne. Tam to drhne. A my jsme hodně učení, aby jsme pilovali to, kde nám to drhne, místo aby jsme zdokonalovali tam, kde nám to jde dobře. Takže human design nám vlastně řekne, kudy máme jít, dá nám vlastně ty nástroje do ruky, jak jít tím životem a jako za mě je to krásná cesta. Já jsem se do ní prostě zamilovala. A já bych taky mohla mluvit hodiny a hodiny. Takže já končím. Prostě je to úžasný nástroj, který nám strašně moc pomáhá v životě ve všem. V osobním, vztahovým, podnikatelským, v jakýmkoliv. Asi tak. Krásné, moc děkuju za vysvětlení a právě se mi moc líbí, u mě to úplně taky zaklaplo, protože já jsem ten sebeláskový přístup, jak říkám, už měla jako předtím, že vlastně i tím, jak koučuju, tak vždycky u těch žen vlastně probouzím tím empowerment koučováním to,
aby si uvědomili, kde tu svoji sílu mají, jako přirozeně, kde ji mají a aby ji právě rozvíjeli, aby na ní mohli stavět. V tom podnikání je to hodně důležité právě, aby tam nebyl, samozřejmě, že překračujeme komfortní zóny, tohle to se prostě děje, ale abychom poznali, kdy už je to prostě přílišný tlak, kde už to jakoby fakt nejde a vyčerpává nás to a kde je to, co nás dobíjí a abychom to právě potom třeba mohli delegovat. Takže tady tohleto propojení vnímám úplně úžasně. Jo, to si krásně si to shrnula, jak vlastně tyhle dva směry, které už se jeví jako, že by mohly být každý jiný, ale jak se vlastně krásně propojí v tom přijetí sebe sama a v tom přístupu k sobě, že? I v tom podnikání. A Jo. přesně, i těch strategií je velká spousta, podnikatelských strategií je velká spousta, komunikačních vlastně způsobů, jak o sobě dávat vědět, propagace, je toho velká spousta, ale ne všechno je pro nás. A tady tohle to nám pomáhá vlastně zjistit, co je pro nás. Jo. Jo, přesně tak. Mně se moc líbí jako tvůj způsob práce, protože já jsem byla párkrát na tvých networkingových kruzích a moc se mi líbí tvůj způsob práce a velmi se mnou rezonuje. A možná by bylo i hezky třeba, Luci, kdybys mohla říct, jak jsme se vlastně poznali, protože pro některé je taková novinka, že najednou tady nějaká Luci a Heli jako se dali dohromady, ale vlastně ono to není jako tak, že to by to přišlo jako blesk z čistého nebe. Řekneš, Lucinko, trochu to naše pozadí, jaké máme? No, my jsme se vlastně s Heli potkali v jednom krásném podnikatelském klubu, tedy onlineovém, a my jsme ten klub spolu vedli. A vlastně já jsem tam dělala brainstormingy, protože brainstormingy jsou taky vždycky součástí vlastně toho, co dělám, těch mých ženských, řekněme, těch networkingů, a brainstormingy u mě právě probíhají jako tak, že jsem zjistila, že prostě přirozeně je to takový jako podnikatelský ženský kruh, že prostě ty ženy se tam otvírají a vlastně díky tomu můžou ale řešit to, co je opravdu trápí a získat ten pohled zvenku. Takže já jsem tam vedla brainstormingy a Heli tam právě vedla Human Design Cally. A takhle jsme se jako poznali, že jsme o sobě v tom klubu takhle věděli, pomáhali jsme ten klub tak jako spolu vést. A vlastně se takhle doplňovali, chodili k nám vlastně stejné ženy, které taky viděly to nádherné propojení. No a pak jsme měli to štěstí, že jsme se potkali i naživo. Vlastně poprvé to bylo na konferenci pro podnikatelky v Praze, že? A to už je teda určitě více než 2 roky. Ten klub, to už bude 2 roky teďka. Jo, Takže jo. není to určitě krátká doba, co se známe, protože jsme spolu v docela intenzivním kontaktu, byli při spoluvedení toho klubu, ale teďka vlastně i potom později klub už není a my jsme spolu v kontaktu takhle zůstali a vlastně nám tehdy přišel i ten nápad se takhle propojit, takže pak jsme se viděli na konferenci, že? Pak jsme spolu se potkali ve vlaku, protože jsme jeli ze stejného směru, když jsme jeli na krásný networking do Svitav. Pak Heli byla na mých networkingcích v Ostravě, no a pak jsme se spoustukrát už viděli online, protože nás právě nápad, tady ten nápad se propojit a něco spolu vytvořit. Jo, já si myslím, že to přišlo v pravý čas, protože máme teď ten rok koně vlastně a ten je o tom sázení těch semínek, o tom vlastně začínání těch nových věcí a myslím si, že je moc dobrý čas teďka začít právě sázet i v podnikání ta semínka, tak aby nám jako začala klíčit, aby to pak začalo přinášet ty plody. Takže myslím si, že jsme se takhle propojili i pracovně, i na nějakém projektu v ten správný čas, že to prostě čekalo a teďka je ten čas prostě začít tvořit něco, začít sázet ta semínka my spolu, ale i s dalšíma ženama vlastně. Viď? Ano, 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 Hmm. ano, ano. A tak rovnou můžeš pozvat. Rovnou můžu pozvat. Takže milé ženy, pokud byste chtěli zažít trošku víc naší energie a začít s náma sázet ta semínka, tak my vás moc srdečně zveme do našeho 3denního masterclass Rozžehni svou vnitřní jiskru, která začíná 24. března. My vám, když tak pošleme link, kde se můžete přihlásit. Akce je 3denní, je zdarma, bude probíhat
ve facebookové skupince a bude probíhat na Zoomech. A my tam budeme probírat nějaká témata, to vy vám všechno, když tak napíšeme, kdyby to s váma nějak zarezonovalo, tak vám všechno dáme vědět a budeme tam právě se zabývat tím, jak nastavit tu svoji energii, já tam dám nějaké typy z human designu, Luci tam zase se přinese to svoje, ten sebeláskový přístup, brainstorming, bude tam i ta práce s tělem, takže bude tam taková ochutnávka všeho, co my děláme, co přinášíme v takovém koktejlu, abyste aspoň trošičku se prolnuli do té své přirozenosti a do toho sebepřijetí. Takže budeme moc rádi, když se k nám přidáte. Jste srdečně zvány. Ano, i za mě, já vás moc srdečně zvu tady na tohleto naši masterclass, protože naším vlastně to, co chceme, je pomáhat ženám, aby viděli sílu v té své jedinečnosti, aby k sobě přistupovali s laskavostí, právě v tom, jak jsme každá jiná. A aby díky té vnitřní síle si dokázali i to své podnikání budovat tak, aby jim v něm bylo dobře, aby rozkvétali oni a vlastně díky tomu jejich rodiny a aby i oni do toho podnikání, vlastně, když je v tom ta vášeň, tak je v tom ta radost a je v tom ta pomoc těm ostatním opravdu přinášení těch svých darů. A právě v propojení toho human designu, kdy vy zjistíte, díky tomu, jak s vámi budeme pracovat, jak to máte, kde je ten váš největší potenciál, ta vaše jedinečnost. Zároveň si to ukotvíte v těle, ale i v prožitku. A taky právě propojení s ostatními ženami a ve strategii. Protože my máme obě dvě, ať to třeba teď mohlo působit, že jsme takové na ty ženské kruhy a všechno to my máme rádi, ale my máme hodně rádi praktickou část, hodně rádi i ty strategie a hodně rádi vidíme vlastně ten opravdový růst, opravdu ty výsledky. Takže to je něco, kde my jsme opravdu nohama na zemi a kde to uvidíte i vy. Krásný, jak jsi řekla, rozkvétáme, tak můj zrak padl na ty růžičky, na tu růžičku krásnou, co máš za sebou. A ty máš taky nádherné. A já mám taky, ano, to je shoda okolností, to jsme neplánovali. Děkuju moc, Luci. Je ještě něco, co bychom měli zmínit na závěr? Já myslím, že jen to, že děkujeme za vaši pozornost a že se moc těšíme, že se uvidíme na naší masterclass nebo kdekoliv u nás na sítích a těšíme se na to, co spolu zažijeme, prožijeme a prostě ano, co spolu zažijeme, prožijeme a na ten růst společný, na tu společnou energii. Určitě. Děkujeme a těšíme se na vás. Mějte se nádherně. Ahoj. Ahoj.